Kongven. A s nikým, jak vidíte, sedím tady sama. Takže... No tak. Dneska jsem tam na tomto volánku napsaný. Co se stalo? Tady z Ameriky přijela asi děvenka a utopila se tady u nás na Moravě u Zlína. Tak, teď se půjdeme podívat za Natálii Habáňovou k Moravě na její mrtvolu. Tak teď můžeme. Napí? No tak a já už jsem na místě činu, kde se nám utopila malá dívenka z Ameriky. Tady vidíte její mrtvolu. Máme v Moravě. A ty asi ti ještě nestihli z Moravy udělat. A tady už jsou její rodiče. Maminka a tatínek. It's very big girl. It's very big orange apple. What is it? Every day. Takže to byly slova jejich rodičů, teda jejího tatínka. A já vracím slovo zpět Denisy Poláškové. Jsem zatáčila? No pardon, taky jsem plakala z toho chudinka dělenka. No to tu máme. Máme tady zloděje vozu. Takže ti, kteří mají auto, by si měli dávat na své vozy. Rozbíjí skla a také i auta kradou. Rozbíjí skla, vezou tam a ukradnou. Našli jsme z téhleté bandy jenom jednoho zloděje. Už máme ve vězení, takže půjdeme se podívat na to. No a my už jsme v tom místě, kde odsuzují Karolínu Fig za to, že odsuzila už 2 auta. Za 1 000 000 korun. A stěhujeme se zpět do našeho studia. No tak, mohli bychom pokračovat. Další zpráva bych byla hrozná zpráva. Víte, jak je Ray Corbin? Korantenk. No tak. Prostě stala se mu hrozná věc. Dostal úpal. Umřel na to. Hrozná věc. Takže dneska, jestli bychom všichni měli potřebovat přijmout. Tak tímto dnešní televizní noviny končí. Tak shledanou.